Tak jo, Luďa, jde se hrát, ty vole. Dneska hraju s dvouma, vole, noobama v týmu. Tak je musím potahat. A celý se mi to nějak seká. Všechno se mi nějak seká, za to můžete taky vy. Tak jo, že dobrý vědět. Jdeme na výhru. Prodrčová poražka, obzvlášť před bot lane. Ale chlapci, jestli prohrajete, ale jestli budete, vole, je feedit, tak vás, vole, vylučuju z týmu. Já už cítím, jak přes ten bot. Kurva, proč se mi to seká? Jen to prodrčová poražka. My půjdeme kecat. To bude na botu hrozně. Já se připojím, vole, bez toho přes telefon, vole. Na tu partu. Protože se mi to takhle seká všechno. To nebyl klutné. Dárek Vizine. Tebe jsem tu dlouho neviděl. Ty vole, takhle se mi to všechno mrdá jako svině. Z kterého, který bavneš? Chlapci, mám problém, vole, seká se mi to tu, vole. No, slyším, že to taky trochu sekáš. Takže jinak. Abych měl mít Discord tady někde. Kdo je tady jungler? Já nejsem. No, chlapci, slyšíte mě? Jo, slyším, jo. Blbý, no, jako uslyšíte mě o něco hůř, ale zkouším to prostě čistě ze hry, jakoby. Nebo teda ze hry. Z telefonu všechno. No, co s tebou hraju? Girlfriend's Blood. Měl by se s tom snažit. Wait, enemy's playing! Tak. Čete, já doufám, že se to teďka srovná, vole, a že už to pojede nějak v klidu a kluci by mě měli slyšet. Slyším. No, ale moc v klidu to zatím nejede. Nebo řekněte mi, víte, hele, dávám jako i na PCčku, ale teďka se především věnuju tady tomu na mobilu. Jak jde ten obraz vám, čipe? Seká se vám to. Zkusím ještě takhle to. Když jsem teďka s tím nedal. Tak řekněte, jak to vypadá, fakt chat. A teď by to mohlo být v klidu. Oj.
slyšel jsem na začátku nějaké něco o Nubech, jo? Pokud vám. Ještě jednou. Jsem na začátku slyšel něco o Nubech. Já to mám za chvíli. No, ty zatím. Ty taky mám za chvíli. Jediný káru tady. Hoží, zkuste do těch mikrofonů trošku víc křičet, vole, protože já vás slyším fakt na piču. Dobrý. Já to mám, já mám mobil a mobil. Já mám kam mobil. Tím to mám. Já taky dobré, mám mobily. Co je s tím Twistedem, kurva, proč nehraje Twisted? No, já chtěl bych. Mě tak baví ty její hlášky, ty vole. Proč jdu zase tak blízko? Já jsem kreten. Uj! Ty vole, jen tak, tak jsem přežíval, přežil jsem. Hoči, jak jste na tom se skorem? Vy fíjíte? Hejte opatrně, kurňák, hoši. Mám jednu smrt. A bylo krátká vzdálenost, měl jsem jít vidět to vzadu. Ty vole, ne, ne. Jak vám můžu jít? Jak mohla takhle přežít? Dramo. No milimetr, vole. No to není možný, hej! Vždyť jsem ho trefil Včkem buzeranta. Vždyť tam nebyl nikdo, kdo by to zastavil. Tak teď mi nasrali, ty vole. Ty vole, prostě tak málo, vole. Ne, furt ne. Proč jsi mi ho zál, vole, ty Serafino skurvená, vole. Vyjebaná píčo, zasraná. Ještě, že já tam nemám ty jména hráčů, protože sorry, hoši, jestli si nadávám na někoho z vás, já nevím, koho máte, vole, ale prostě. Jo, no to. Já už mám 4 asistence, piče, a mohl jsem mít už ty vole, aspoň vole 3 kily do prdele, vole. Jo, zatím 6 kilů. Kolik má ta piča Serafín, vole? 3 kily, no to je, říkám, vole, že jsem mohl mít 3 kily, vole. Serafín to trochu poněkud vyzývá, nebo ně. Takže ona pizda, vole, jako ta, vole. Zase mi ho vzala! Ty kundo skurvená!
To je fakt vyjebaná píča, ty vole. Jasně, vole, ty kundo, všechno si vem. Ještě mi píše německy, vole. Já si musím dávat bacha, že jsem na Twitchi, ale jinak bych něco řekl. Sushi games. Sushi. Dáme si sushi, hoši. Zdáreček. Jaký problém máš? To zabiješ, ale seká se mi nějak zase obraz, vole. Kurva. Pojď, vyseru se na to, vole. Kubaj se, jestli mluvíš na mě, vole, tak já tě fakt blbě slyším. Now where was I? All right, we can have it. Legendary. Co to dneska ta kouše, kurva, zas? Ally slain. Kdo na ty bobrovna? You're starting to bore me. Kdo na ty bobrovna? Kdo z vás? Shot other guns. Na které láně byl bobrovna? Konečně mám kill, ty vole, hekecej. Konečně druhý kill. Bráníte to tam? Do back. Ale kam jsem to poslal? Já jsem kretén. To nevím, kdo na feedě, když já jsem zdechnul dvakrát a teprve teď mě zabil poprvý. Mě dvakrát zabil druhý. To dáme, to obraníme. Jo, hlavně vole, Lux bude psát noobs, ty vole, ta kunda vole, ať mě nesere. Reportně tady pak. Turret lost. Já doufám, že mám jiný do prdele.
top turret is under attack. Kto tam ma to? Hajzo. Guns don't kill people. To mu drevno se vyhýbal mokrykou. Then they kill everything. Jo, pomoc. Had a gun that shot other guns. You have slain an enemy. Retreat from the enemy champion. You're not lying. On my way. Ne, zase mi parí, ty vole, FPSka. But don't tell my other guns. Nechápu to. Celou dobu nepadali a ty. Hele, už tu máme fakt problém. Má hovno, má hovno. Ale nevím, kam šel. Já nevím, co někam ztratí do jungle a pak to je kolna. No tak, FPS, come back. Now where was I? All right, wreaking havoc. Já se potřebuji dostat k běhy, já ji pak jsem tam hned. Dobrý. Nice. Victory. No, ale někdo mě vzkázal, že to já jsem nic nemrtí. No já se... Yes, Silver Ban, konečně. Jdeme vejš. Je mi čest být Andata. Tak hoši, vejde vteřinu, já se k vám hned připojím, protože já se musím podívat a zkusit to tady teda, jestli mám nastavený vysokou grafiku, tak to stáhnout. Třicet, low. Já to teďka stáhnu všechno na low, vole. Nevím, proč se mi to seká. Já přemýšlím, z jakého důvodu se to jednou za čas seká, jinak to jde v klidu. Tam na telefonu nemám nic. Slyšíme se? Jo, slyšíme. Dobrý, já jsem nevěděl, co mi to zablokuje. Mě jde slyšet?
Jo, slyším v pohodě. Já koukám, co všechno můžu ještě udělat, případně s tím vysoká teplota. Na to ti seru. Vydrž telefone. To dá. Takhle by to mělo být propojený přímo s Discordem, ta apka. No hele, uvidíme, zkusíme to, jdeme. A já se jdu připojit k vám, vydržte. Pozor, to platím, já jsem tam měl mít, no. Počkej, jak se připojím k vám teď. Pošlete mi pozvánku. Tak já se založím. No, přijde mi, že už se mi to zase seká. Nic nebude na místním panelu v režimu nerušení. Vůbec to to možná taky dělá, ale... To by mělo být všechno, co s tím můžu udělat. Je to automaticky sníží, vole, když se telefon zahřeje, vole, no tak prostě bude trošku zahřátej, vole. Mi boukne telefon v ruce, to bude prdel, vole. Ono možná, kdyby ho vyndal z toho krytu, tak to taky udělám líp, vole. Ty vole, to je dobrá. Zomb za to může. To? No, můžeš za to, že čekáme takovou dobu. Já co? Minule jsem měl úplně stejný pozice. Ne, že čekáme takovou dobu na připojení do hry, vole. Za to můžeš. No, já vím. Minule jsem to měl úplně stejná. Takže kdo to měnil, ten to může. Minule to bylo hned, to bylo díky tomu, že jsem to načítal já, vole. Je takhle. Myslím, že jako ty pozice. Máte na hovno internet, proto taky na hovno hrajete. Jsem vás zase musel potahat, že jo. Byl MVP. Ticho buj, to se ta hra spletla. Dobře, promiň. Omlouvám se. No, vidíš, tak to má být. Nemám nahodu říkat ještě můj pane. Cože? Nemám ještě říkat jako můj pane. A to už je přehnaný, to už jako nemusíš. Dobře. To už by bylo zbytečně přehnaný jako. Když jestli se ti chce jako, no, tak pro mě, za mě. Ty vole, co je? 3 minuty čekáme, kurva. Já jsem jednou čekal 20 minut. Hovno, budeme hrát hned, vole. Restartovat, vypnout, zapnout. Hned. Dobře. A jeden z vás jděte, vole, okamžitě, vole, na supporta a vemete si Blitzcranga, já nechci zase nějakou piču, vole, která mi bude krát skilly. Ne, vole, vy mi budete krát skilly taky, vole, radši si zůstaňte, kde jste. Já rád kradu killy, proto hraju top lane, kde jsem sám. Takže nemůžu krát killy. Jsem ohavný support, já nechci schopný trefit miniona za Blitzcranga. Kubaj se radši nevyjadřuje.
Kuba jsi umřel. No, zní to tak. No právě, že nezní nic. No. Jo. Tak. No a po Silveru už následuje Gold, co ty vole? Tak míříme konečně do toho Goldu, ty vole, čete. Začneme Goldplay, ty vole, a půjdeme potom, vole, někam do úplně něčeho šíleného, nevím kam. Tak ale WTF, taková doba čeká. Já to nejvím, já jdu pryč. Vůbec. Jo, to si samé, načte to. Já už na to kašlu. Vracej. Nejdu. Vracej. Už jdu. Vracej. No. Kam odcházíš jako? Tak nic, sedu na tebe. Ale a teď bude hra okamžitě. Ale zomb ožil. To teda zomb, ale Kubajs. Čete, v tuhle chvíli jsme na nejvyšším ranku, co jsme kdy dosáhli v téhle hře. Silver 1. To je možná i nejvyšší rank, co jsem kdy dosáhnul v jakýmkoliv lolku, ty vole, čete. Cože? To říkám, že bude zápas teďka hned. No konečně. No jasně, máme duo. A on se spal. Teď zkučíme. Bo zhoduje se tak vyspal. Tak a já doufám, že jsem vyřešil problém s tím padáním těch FPSek. Proti komu se mi hraje blbě, když tam je? Ono se blbě hraje proti všem, ale Eška má svoje. Senna je taky svině a Lucian taky. Lucian do piči. Jaká kunda mi zabanovala Jinxku? Tak to někdo posral, ty vole, tohle jako. To jako někdo těžce posral tohle. Já si jsem to nedělím. Já jsem se vybíral, viď, vůbec, ok, já jsem debil. Ne, to vůbec nedošlo. To dáme. No, bude sranda. Čet, jdeme na to. A vydrž, já zkusím udělat jednu věc, abych tě líp slyšel.
Ale musí se načíst hra. Za prvý to zkusím takhle trošku. No, zkus promluvit. On nemluví. Welcome to Wild Rift. Sound effect. Minions have spawned. No, zkus teďka mluvit, teď bych tě měl slyšet líp. Pity those who cross me. Ahoj. Ahoj, máte jde, že jsme něco líp. The cost of your life is one arrow. I do what I must. Middle turret is under attack. Engage. Attack this champion. No, se ještě nejvíc toho zvuky, ne, to je zase, jo. Turret is under attack. No, lepší ve využití těch více věcí. Já vím, co on tenhle ten má, akorát já to teďka využiju babětu. Top turret is under attack. On my way. Dobrý. Zatím klídek. An ally has reconnected. Zatím ta Soraka hraje moc dobře, vole, takže jako zatím si myslím, že bychom to ale sporek mohli dát v klidu. Já to bych to mohl. Okay.
Top turret is under attack. Jak mi to vždycky zařvají. Škoda, že teď sama nemohu. Teď chyběla ta ultima. Proč si to veme to Soraka, proč si to nevemeš Sorako? Jo, ona jde radši back. Dobrý, tak jo. A kuč si mladím vzorám. Middle turret is under attack. Tak já jdu konečně něco koupit. Bottom turret is under attack. Dvě věci skoro full hned. A tady mě se dá tenhle ten pinking zvuk, tak. Co to bylo za zvuk? Můj ten. Zajímavý, že ten byl slyšet v pohodě a ty jsi slyšet bylo na hovno. To nevím, kdo. To mám hlavu na hlavě. To je přesně ta kombinace, kterou jsem měl předtím na mysle. Škoda. Nice. Jedu jako svině, duru duru duru. Dostal mě! Škoda. A už tři předměty. Pěkně. Jdeme pokračovat. To bude dobrá hra, to cítím. Máme výhru. Možná je.
nebo hrát za... ...žádný hrátkojí. Já nejsem hrát. Ne. Co ten mage zvládá to? Ty tam se na midu nebo kdo? Ne, já jsem to asi, já jsem to nahoře. Jo, ty jsi jungle. Já jsem jungle, ale jsem nahoru. Já nevím. Nic, nic, dobře, okej, dobře, na nás skočili, jo. A jak se to trošku otáčí. O, ale otáčí. Ten má takový štěstí. Těžký zápas. Tak se jenom, teď já to jsem. Ten. No to je. Jak se první tři kily promění ty vole v sérii vole smrti. Ty vole, ne, ne. Ale asi se jenom odal od tebe, který to zabil. Ty
Hej, ale máš všechno v pohodě. Máš, já mám pět. Jo, jako já neříkám, že je to nejhorší, ale mohlo by to být lepší. Ty vole, ne, ne! Tohle bude kurva hard, jestli si máme ještě něco udělat. To teď kurva hard. No poté týme, poté. Oj, já to zkusím tady ubránit, teď tady. Yes, ten je zlé. Jde po věži. Dobrý. Ale ne, dostali ty minioni. Sorry, nestihl jsem jí. Bohu, já tam ještě jen nejsem jí. Tak zase, já čítám. Nechci. I'm on borrowed time. Yes, dobře. Dobře. Brzo, já nemám ještě. Tam to mířím. Mm-hmm.
kurva. Dostala mě. Tohle to nebylo povedené. Jako já jí dal taky, ale za cenu toho, že mě stejně dala, že jo. Jo, jo. Na suse, ne? A co jde ten magor oživit? Ty vole. No. Tak málem zůstalo. Ty pičo, vole. Dobrý ubránění. Georgi, zareček. Měli bychom to teď chvíli defovat, ty vole, pokyli tím tým a pak vyrazit. Já bych si nehradil, a hnedka taky zvlášť. A nějakým zavračím. A to je mi chtěl. Já mám všechny itemy v tuhle chvíli. Oni se taky trápí, oni mají jednu taky dole, ale chtělo by to ještě jednu jim pušnout, no. Aby taky se trošku potrápili. Já jim dopušnu další. Nebo i už ten ochytený, co by pušnout. Jo, já vás vidím. Ne, tam je dělá, já bych dole. Dáte je. Dobře. Já nevím, já to nejsem. Já jsem dole, to je tady. Jo, aha. Jasně. Já jsem to jistě začít. Zpátky někdo, zpátky. Jo, oni, dobře, sorry. Já jsem se nevšiml, že už jste tak úplně. Tak pecka, jo, dobrý vítězství. No, oni vlastně, tam jsem já nevšiml. My arrows always find their marks. Ty jo, sorry, já jsem nedal ten, vole.